jak moc rychle to uteče. V jednu chvíli počítáte jablíčka a v druhou se připravujete na přijímačky, které rozhodnou o vašem následujícím studiu. Pokud bychom si chtěli zazpomínat na naše první usednutí do lavic, musíme se vrátit v čase na datum 1. září 2005, když jsme nastoupili do školy jako prvňáčci. Asi každý se těšil na velké jedničky a razítka, ty nám na prvním stupni rozdávala paní učitelka Radka Varcholová, která nás naučila číst, psát, počítat a spousty dalších užitečných věcí, které se nám po příchodu na druhý stupeň hodily. Na druhém stupni nám přibývali noví učitelé, předměty, povinnosti a také nová třídní učitelka. Paní učitelka Jana Semencová, která s námi prožila 6. ročník. Čas plynul a přišla 7. třída. A s tou i naše paní třídní učitelka Renata Smičková, se kterou jsme prožili krásné 3 roky. Paní učitelce patří velké poděkování za to, že to s námi vydržela i v našich těžce zvládnutelných pubertálních letech. Vztahy ve třídě se měnily jako počasí, ale řekněme si na rovinu, přesto všechno si budeme chybět. Už nikdy se nesejdeme ve stejné třídě, neusedneme společně do lavic, ani spolu nebudeme zkoušet výdrž nervů učitelů. Společné dny, kdy jsme opisovali a děsili se testů, radili si při zkoušení, dnešní den končí, začíná totiž něco nového, neznámé. Dneškem bychom chtěli poděkovat všem učitelům za to, že nám ukázali, že pro úspěch musíme něco udělat, jelikož život není nikdy nic zadarmo. Pro žáky, kteří sedí v této tělocvičně, je dnešek možná jen zábavou, kdy mohou jít domů už ve 12 hodin, ale pro nás je to den, který si chceme naposledy společně užít a v paměti uchovat. Děkujeme. Thank you.
protože proč jsme si to vlastně sešli na téma prvňáci? No, protože jsme si chtěli připomenout ty chvíle v první třídě, jak to vypadalo, že jich bylo co? To mi povídej, a kde je vlastně máme? No tady naši první je Klárka Kýmělová, budoucí sekretářka. Thank you.
4 roky nás všemu naučila. Čtení, psaní a počítání se zpočátku zdává jako hračka, ale postupem času jsme zjistili, že tomu tak není. Od 4. třídy s námi začala právě další roky paní učitelka Monika Šolcová. Se vším nám pomáhala, měla nás ráda, ale čas šel dál a najednou jsme byli v 5. třídě. Přidal se k nám opět žáků a byla jsme čím dál víc početná třída. Čím jsme byli starší, tím víc věcí se nám nelíbilo a tím brzy jsme dávali na jeho své názory. Za některými si dodnes stojíme, naopak některé věci bychom rádi vzali zpět. Proto bychom se vám za tímto chtěli omluvit. Čas šel dál a my jsme zůstali do 6. třídy, kdy jsme poznali novou třídní paní učitelku. Společně s ní jsme absolvovali spousty hodin dějepisu, občanské výchovy a etiky. Když jsme někdo mnou vznímali, zdobili a dohledávali poslední. Když jsme nebyli za nejlepší kolekty, to je málo věcí, na které jsme se dokázali vzhodnout. I přes všechny ty neskory s vámi se
vás tady všechny vítám a vám bych chtěl tedy popřát, aby jste v tom životě něco dokázali, aby vám vycházeli střední školy, abyste třeba měli i lepší známky, než jste měli tady u nás. A rozhodně si pamatuju, jinak v životě vám opravdu přeju všechno nejlepší a chtěl bych poděkovat i učitelům za to, že jste vlastně tam, kde teď jste, to znamená odcházíte z naší školy a doufejme, že vás čeká opravdu to nejlepší, jak v životě, tak ve studiu. Mějte se hezky, nashledanou.